nahoře, odjet ze třetího nástupiště. Ukončete prosím dálku. Vlaky připravené odjetí. Na třetí nástupiště nastupujte do vlaku Intercity číslo 540 Landek ve směru Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Studénka, Suchdol nad Odrou, Hranice na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravě, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 45 minut. Vůz první třídy číslo 372 a restaurační vůz jsou řazeny v zadní části vlaku. Do označených vozů lze zakoupit místenku.